Počkat, jak k tomuhle došlo? Myslíš největší milostný příběh všech dob? Pamatuju si to, jako by to bylo včera. Oh, bylo to včera. Přesně tak. Dorazil jsem na oslavu v té nejlepší formě. Když jsme si pohlédli do očí, bylo to, jako by nás proklál šípem samotný Amor. Ano, začínala tak láska zapsaná v samotných hvězdách. My tam byli taky a nic z toho se doopravdy nestalo.